Tady Chomutov je právě tolik, kolik je a váš oblíbený live signál vám přináší další florbalový zápas. U sedmého pokračování seriálu s názvem První florbalová liga vás vítá váš komentátor Krištof Kousal a jsem moc rád, že je tady se mnou i náš expert Honza Řápek. Děkuju. Zápas pátého se sedmým týmem prvoligové tabulky. Chomutov dnes bude bránit svou pozici pátého nejlepšího týmu dosavadního průběhu sezóny. Má na svém kontě 13 bodů, oproti tomu Petrovice mají bodů 10 a půjde tedy, jak jsem říkal, o obranu toho pátého místa pro Chomutov. Zápas, který je zajímavý z mnoha pohledů, ale jeden z těch nejzajímavějších pohledů na toto utkání je pohled na muže, kteří zasáhnou do brankoviště tohoto zápasu, protože hned tři muži, kteří mohou zasáhnout nebo určitě zasáhnou do dnešního zápasu, jsou v elitní čtveřici gólmanů letošní sezóny, co se týče úspěšnosti zákroků. Je tam ano, gólman Petrovic, ale především je tam dvojice chomutovských gólmanů, což já si myslím, že pro Chomutov je opravdu velkou devízou. Mít totiž vyrovnanou dvojici takto šikovných brankářů se může velmi hodit právě v průběhu dlouhé sezóny a Chomutov může zatím spoléhat jak na Jana Vlčka, tak na mladšího Lukáše Ščurka. Ano, právě Lukáš Ščurko bude tím mužem, který začne dnešní zápas a proti němu v brankovišti Petrovic uvidíme Martina Janíka, který je stálicí svého týmu v letošní sezóně a opravdu dokáže svůj tým podržet. No a s oběma těmito borci jsme si povídali v předzápasových rozhovorech. Tak myslím si, že ze začátku jsme měli slabší soupeře, které bychom měli poražet až na Kladno, které nás suverénně přejelo. Jinak jsme měli Torpédo, to bylo taky dobré, ale zatím to jde, kluci dobře blokujou, obrana na roh klape, takže to je hlavní ten důvod, že kluci blokujou střely a když na mě něco letí a chytím to, tak mám z toho radost a chci pomoct týmu. A jak se vidíte v tom dnešním souboji proti Lukáši Ščurkovi? Jo, tak vidím, že je nahoře ve statistikách, že je kousek ode mě. Myslím si, že každý golman ty statistiky sleduje a uvidíme, no. Chomutově známe, že prostě hodně střílí, že na mě letí hodně střel. Minulý rok nás vždycky měli na nás přes 30 střel, což je nevídané, takže vím, že to dneska bude těžký soubou a jsem zvědav na kolegu v bráně. Lukáši, se svým protěžkem tady v bráně se pohybujete v horních patrech, co se týče úspěšnosti zákroků. Čím to je v letošní sezóně? Tak dobrou obranou určitě v našem týmu, ta funguje výborně. Asi tou dobrou obranou je to. Jak se těšíte na ten dnešní souboj právě proti Martinu Janíkovi? Těším se moc. Petrovice tedy vůbec neznám, tak uvidím, jak to bude.